Tak a nákladové veličiny. Už jsme se s nima setkali, takže máme mezní náklad na faktor kapitálu, už víme, jak se změní celkové náklady, když se změní objem použitého kapitálu o 1. Početně slyšíme mezní, takže tam bude nějaká změna, my tam použijeme zase derivaci. Takže derivujeme celkové náklady podle K. Potom máme mezní náklady na faktor práce. A zase známe, jak se změní celkové náklady, když se změní objem použité práce o jednotku. Zase musí tam být derivace, tentokrát derivujeme celkové náklady podle množství práce, podle L. Tak, teď vám něco ukážu, tohle umět nemusíte, ale ukážeme si, jak se to dá upravit. My víme, že celkové náklady vypočítáme jako mzdu krát množství práce plus cena kapitálu krát množství kapitálu. Když danou rovnici zderivujeme podle L, tak vlastně to R krát K je 0. Takže nám vyjde, nebo nevíde, ještě vyjde, pouze derivujeme vlastně součin mzdy a množství práce. Kdy tedy, když použijeme nebo vyjdeme z předpisu pro derivaci součinu, získáme následující předpis, že mzda plus množství práce krát derivace mzdy podle množství práce. Což vlastně ta derivace je směrnice individuální nabídky práce. K tomu se my pak dostaneme dál. Jinak nám ta derivace říká, jak se změní mzdová sazba, když se změní množství práce. Jinak řečeno, jak se bude měnit mzda, pokud bude třeba růst poptávka po práci. Tak. A teď si musíme rozdělit, zdali se budeme nacházet na dokonalém trhu práce nebo na nedokonalém trhu práce. V případě, že jsme na dokonalém trhu práce, tak to znamená, že zde není žádný subjekt dost silný na to, aby sám změnil cenu. Tedy mzda se nemění se změnou množství práce, derivace je tedy nulová. A potom nám tedy vyjde, že mezní náklady na práci se rovnají mzdě. Tak, a ještě, když budeme mít nedokonalou konkurenci, pro ní už teda neplatí předchozí stav, a znamená to, že pokud bude chtít firma najmout nějakého dodatečného pracovníka, bude muset tomu dělníkovi třeba zaplatit více, aby jej k sobě nalákala. Ale protože nemůže platit tomu dodatečnému dělníkovi víc, a předchozím dělníkům platit míň, všem musí platit stejně, takže z toho nám vyplývá, že ty mezní náklady na ten faktor práce musí být vyšší jak mzda. A k tomu se ještě dostaneme potom a blíže si to vysvětlíme. Dále musí ještě platit to, že vlastně derivace mzdy podle práce už nebude nulová, jako to bylo v případě dokonalé konkurence, protože mzda se mění se změnou poptávky po práci. Většinou bude kladná. Proč bude kladná? Protože jak se bude zvyšovat poptávka po práci nebo množství práce, jak se bude zvyšovat, tak bude muset růst mzda. Tak a nakonec ještě průměrné veličiny. Takže máme průměrné náklady na faktor kapitálu, jedná se tedy o náklady na jednotku kapitálu, kolik nás stojí jeden kus toho kapitálu, který používáme. Vypočítáme tedy klasicky celkové náklady, vydělíme množstvím toho kapitálu, který používáme. Což samozřejmě jde zase dále rozepsat, kdy víme, že celkové náklady na kapitál jsou R krát K. Po vydělení nám tedy vyjde, že průměrné náklady na faktor kapitálu se rovnají jeho ceně. V tomhle případě to je pro nás úroková míra. To samé musí platit i pro průměrné náklady na faktor práce, tedy zase kolik nás bude stát ten jeden dělník. Vydělíme celkové náklady množstvím dělníků nebo množstvím práce, které používáme, kdy zase můžeme rozepsat celkové náklady na práci, což je tedy mzda krát množství té práce. Po vykrácení nám tedy vyjde, že průměrné náklady na faktor práce se rovnají mzdě. To je celý.